Dnešní novinky zahajujeme kooperativní akcí Conflict Denied Ops, kterou si někteří z vás možná pamatují pod starým názvem Crossfire. Ve hře budete ovládat hned dvě postavy, a sice speciální agenty CIA, kteří řeší ty nejnáročnější úkoly v nejnebezpečnějších koutech světa. Klíčem hratelnosti by měl být speciální systém ovládání, který umožní přepínat mezi oběma bojovníky dle libosti. Dále bude možné používat systém příkazů pro umělou inteligenci, aby se váš parťák dostal na to správné místo ve správný čas. Vývojáři také slibují interaktivní lokace a podporu online multiplayeru. Na výsledek si budeme muset počkat někdy do poloviny příštího roku. Další v novinkové řadě je akční remake slavného filmu z 80. let. Podle obrázků hádáte správně, že jde o krotitele duchů. Kromě singleplayeru však ve hře bude přítomný i multiplayer, ve kterém se postaví tým krotitelů proti, světe div se, týmu duchů. Na jedné straně bude standardní krotitelské vybavení, tedy protonové pušky, na druhé straně zase obrovská zásoba zelených slimerů. Zároveň se objevují spekulace kolem možného kooperativního režimu, ale s ním to bude ještě zajímavé. Podle původní představy totiž v partě krotitelů máte začínat jako nováček, což s nějakou kooperací ve stylu Gears of War rozhodně nejde dohromady. Přesné datum vydání zatím bohužel neznáme. Tohle je ale hodně zajímavý kousek. Jde o temnou akční adventuru Insecticide zasazenou do světa, kterému dominují brouci. Hráč se dostane do role, dá-li se to tak říct, ženské policajtky, která se svým parťákem řeší vraždu v továrně na výrobu nápojů. Původní rutinní pátračka se však změní v jedno velké dobrodružství, ve kterém nebudou chybět logické hádanky ani akční scény, při kterých se dočkáme i nějakého toho mizáckého střílení. Uvidíme, jak se adventura se svérázným grafickým pojetím bude hrát a jaké v ní budou změny oproti verzi pro Wii. Vydání bychom se měli dočkat snad ještě do konce letošního roku. Až vás přestane bavit střílení hmyzu, možná si budete chtít vyzkoušet střílečku Legendary The Box, ve které jistý zloděj omylem otevře Pandořinu skřínku. Na svět se tak dostanou hordy všemožných příšer, jako jsou vlkodlaci a podobní hnusové. Záhy se spustí regulární válka pozemšťanů proti nadpřirozeným bytostem, do které se však zapojí ještě další strany s velmi nejasnými cíly. Střílečka by nás měla mimo jiné zavést do prostředí rozbořeného Londýna a New Yorku a základem hratelnosti by mělo být kromě střílení také vysávání energie z mrtvol. 12 zbraní doprovodí také multiplayerový režim. Datum vydání je zatím stanoveno na druhé čtvrtletí příštího roku. Po hvězdných válkách se své LEGO předělávky dočká i netopíří muž v chystané akci LEGO Batman The Video Game. V ní budete moci ovládat jak hrdinu v černém, tak jeho společníka Robina a čeká vás boj proti mnoha známým padouchům, jako například Joker nebo Tučňák. Těšit se můžete i na používání různých speciálních předmětů a zbraní, i na kooperativní multiplayer. S vydáním se počítá na všech možných platformách na podzim roku 2008. Z Ruska přichází obrázky ze zajímavého akčního RPG s názvem Partizan, na kterém pracuje studio ND Games. Hlavním hrdinou bude kapitán Rudé armády, který byl během stalinských čistek degradován a poslán do první linie na frontu. Shodou náhod přežije německý útok a dostane se hluboko do nepřátelského týlu, odkud si musí proklestit cestu zpět. Partizán by měl kombinovat klasický stealth s akčními meziscénami a jeho variabilní mise vás donutí používat odlišnou taktiku pro každý typ problému a v maximální možné míře využívat všechny dostupné zbraně. Těch bude opravdu hodně, od klasických pušek a samopalů až po různé prototypy. Datum vydání bylo stanoveno na první čtvrtletí roku 2009. A na závěr pár drbů z herního zákulisí. Šéfredaktor prestižního amerického serveru GameSpot, Jeff Gertzman, byl vyhozen. To by nebylo nic až tak neobvyklého, kdyby se mezi zasvěcenými nezačalo šuškat, že to bylo kvůli recenzi na nejnovější dílko Eidosu Kane and Lynch. Jeff totiž hru ve své recenzi dost nevybíravě zkritizoval a udělil jí 6, což se nemělo líbit Eidosu, který v té době na GameSpotu masivně inzeroval. Právě hrozící ztráta velkého inzerenta měla být příčinou Jeffova vyhazovu, ale pravdu se asi stejně nikdy nedozvíme. Na jedné straně zní tenhle příběh věrohodně, na straně druhé byl Jeff známý několika problematickými recenzemi, kdy několik povedených her dost nepříjemně zaříznul.